dokončený, ale. Musíme dokola. Jo. Tak to bylo náročný, velice náročný. Oh. Co pro tebe? Pro mě? Musím se přiznat, pro mě to bylo velice náročný tohle vidět. To jo. Oh. Vole, předvádí tam jako velký kousky. To jo, no. No, nemám teď čas. Tady máte kontakt. Ale máme to soukromý ze mnou, můžeš odejít. Ale... A dokola bude? Oh, yeah. Mohlo by ne, pro... Velice